Děkuju. Já než začnu prezentovat ten portál, tak jenom padl dotaz, jestli je tady k dispozici ta knížka, o které jsem mluvil. Ona vypadá takhle, ale jak jsem se od slečny Kovářové dozvěděl, tak Česká pošta nějak učinila 3 pokusy doručit balík, který jsme poslali minulý týden z Prahy sem do Brna, a ten balík stále leží na České poště, tak říkala, že se žene snad nějakého řidiče a tyhle ty publikace by měly být snad dneska odpoledne, případně zítra k dispozici. Obsahují, jak už jsem říkal, několik konkrétních mediálních sdělení aktuálních, analyzovaných podle nějaké metodiky analytické analýzy kritického myšlení. Tak, já bych teďka představil, nebo byl požadavek, abych představil vzdělávací portál jsns.cz s tím, že bych měl přiblížit, jakým způsobem můžete to vše, co je na jsns.cz k dispozici, využívat v knihovnách. Můžete, je to jednoduché, je potřeba udělat jediné, je potřeba se zaregistrovat, a to proto, že to tak vyžadují ti, co nám poskytli svoje audiovizuální díla. Je to prostě autorskoprávní ochrana, ale jinak to vše, co je na tom webovém portále, tak může být využíváno jak ve výuce, což je jako primární účel, proč ten portál vzniknul, ale zároveň ve volnočasových aktivitách, při různých osvětových akcích a tak dále. Vše je zdarma. Opravdu jediná podmínka, tamhle vpravo nahoře to je vidět, zaregistrovat se. Pokud máte registraci, tak se pak člověk jenom přihlásí. Portál Jeden svět na školách, úplně jenom krátký historický exkurs, je něco, co se zrodilo jako takový vedlejší produkt, nebo spíš jako děcko festivalu lidskoprávních dokumentů Jeden svět, kdy jsme vlastně začali promítat nejprve v kinech pro studenty středních škol, pak pro základoškoláky, a ukázalo se, že ten dokumentární film, dobře vybraný dokumentární film, má jako hodný potenciál v oslovení mladých lidí audiovizuální generace, a že se tímhle s tím způsobem dají zprostředkovávat témata, která jsou, dejme tomu, opomíjená, mohou být tím způsobem kontroverzní, případně jsou aktuální, a je to příležitost, jak reagovat na věci, které se dějí právě teď. Začali jsme tím pádem dokumenty distribuovat ve velkém do škol, kdysi na videokazetách, možná někteří ještě z vás pamatují, jak vypadala videokazeta. Tam byly velké krabice, jsme posílali, pak jsme posílali menší krabice, protože jsme přešli na DVDčka, a teď už neposíláme vůbec nic, protože všechno je prostě k dispozici online. V tuhle chvíli je tam asi 250 takzvaných audiovizuálních lekcí. Audiovizuální lekce je základní stavební kámen nebo prvek toho portálu, obsahuje vždycky nějaké audiovizuálno, nejčastěji právě dokumentární film, nejčastěji dokumentární film z festivalu Jeden svět, případně ale nějaké další audiovizuální tvary, a k tomu spoustu doprovodných didaktických informačních materiálů, tak aby ten, kdo se rozhodne pro to, které téma, pro ten který film, tak aby tam měl pokud možno vše připravené k bezprostřednímu užití. Já budu trošku klikat po tom portálu, jinak my už jsme dlouho mluvili dopoledne, tak jsem si říkal, že vám pak spíš pustím nějaké ukázky, jednak právě proto, že už bylo mluvení hodně, a myslím, že na základě těch pár ukázek si asi tak uděláte představu o tom obsahu. Klikám na lekce a tady budu vidět seznam tematických okruhů. Budu takhle pomalu pojedu dolů, jak jsem říkal, Jeden svět, lidskoprávní festival, to znamená první tematický okruh jsou lidská práva, s tím, že tam jsou pak tematické podkruhy nebo jednotlivá témata. A tam tohle, co teďka vidíte, tak jsou právě jednotlivé dokumentární filmy a doprovodné materiály. Byl jsem v lidských právech, stejně tak globální rozvoj a vzdělání. Klikám na migraci, něco, co je v tuhle chvíli skrze aktuální. Tady vidíte zase několik
několik filmů dalších či kratších týkající se migrace. Když otevřu jednu lekci, tak tady je nějaká krátká synopse, cíl té lekce, je tady možnost si přehrát ukázku, doporučený věk. A pak tady jsou ty zmiňované aktivity. Vždycky u každého filmu jsou otázky, odpovědi. Vznikají z pravidla tak, že uděláme nějaké modelové projekce na škole nebo před mladými lidmi. Oni se ptají a my potom na základě těch jejich otázek zpracujeme, nebo ne my, spíš námi oslovení odborníci zpracují odpovědi na otázky, které jsou nebo které padají ve třídě. Tak nějak to vypadá. Na konci je vždycky doporučená literatura, doporučené odkazy. Vracím se zpátky na ten rozsesník jednotlivých tematických okruhů. Rozsáhlý je tematický okruh sociální problematika. Zase vidíte ty jednotlivé tematické, ta jednotlivá témata. A tak dále. Nejrozsáhlejší tematický okruh jsou zřejmě moderní československé dějiny. To děláme už dlouho, v tuhle chvíli je tam asi 50 dokumentů k různým obdobím našich moderních dějin od první republiky až po sametovou revoluci, s tím, že filmy, které jsou po roce 89, tak jsou pak zařazené do těch jiných tematických okruhů. Občanská angažovanost, zmiňované nebo mediální vzdělávání, o kterém jsme mluvili dopoledne, filmová výchova, tady taková zajímavost, začali jsme zařazovat, teďka budeme průběžně zařazovat něco, co nazýváme perly české kinematografie. Pánovinka je teďka ostře sledované vlaky, jsou tam k dispozici. Životní prostředí, pár dokumentů týkající se nebo použitelných při výuce jazyků. Něco málo k přírodním vědám, filmy pro vyučující jsou filmy, které by měly pomoci pedagogům zorientovat se v nějakých tématech, nejčastěji něco, co je zrovna v tuhle chvíli aktuální, případně nějaká instruktážní videa, jak pracovat s audiovizuálními materiály ve výuce. Co je důležité, je tady docela podrobný vyhledávací aparát, kdy můžete vyhledávat podle řady kritérií, podle tematických okruhů, jak jsem to ukazoval, zároveň si může člověk vybrat podle věku těch potenciálních diváků od do, může volit délku dokumentu podle toho, kolik času se od do, kolik času chce nebo může projekci a následné reflexy a dalším aktivitám s tou skupinou dětí ve třídě nebo v tomhle tom případě třeba v knihovně, tak kolik času na to v tuhle chvíli má. Jakým způsobem filmy vybíráme? To, co je na tom webu, to nejsou instruktážní videa, to jsou prostě kvalitní dokumentární filmy. Vybíráme zejména ty, co přináší nějaký příběh, snažíme se hledat filmy, co přináší příběh třeba i vrstevníků, dětí, mladých lidí, kteří jsou stejně staré jako to publikum, přitom si často jako člověk uvědomí, jako jak by se se děti ptají, jakým způsobem by se oni ve stejné situaci zachovali. Jsou to filmy, kterých je, řekl bych, vyvážená nebo je zvolená forma, která je vhodná pro publikum toho věku, který je pak tam právě vyznačen. Díky tomu, že spolupracujeme nebo jsme součástí jednoho světa, tak se nám každoročně dostává prostě do výběru několik tisíc dokumentů, tak si dovolím tvrdit, že vybíráme opravdu to nejlepší, nejvhodnější pro účel vzdělávání osvěty. Tak.
Teď už slibované ukázky. Já vám pustím ukázku z filmu, který je nejčastěji streamovaný film z kategorie z tematického okruhu moderní československé dějiny. Sametová revoluce. Ten film se jmenuje Z deníku Ivany A. Je to teda skoro okolností dokument, který jsem dělal já, ale nepouštím ho opravdu, protože že je nejčastěji stahovaný, vznikal, já jsem ho dělal prostě s vědomím, že cílové publikum jsou náctiletí, tomu odpovídá forma toho dokumentu. Posuďte sami, jinak platí, tady vidíte nahoře film a tady dole jsou zase doprovodné materiály k tomu tématu od toho, že tady je například petice několik věd a s tím spojená aktivita, jsou tady zpracované otázky, odpovědi, jak už jsem říkal, jsou tady krátká videa k Palachovu týdnu, novoroční projev Václava Havla a tak dále, spousta doprovodných materiálů, například je tady vidět, jak vypadal svaz, jak vypadala průkazka s archivním materiály, jsou tady plakáty sametové revoluce. Zkrátka těch doprovodných materiálů je tam hodně a pak je na tom, kterém pedagogovi, aby si vybral to, co mu bude sedět, to, co posouví jako vhodné pro účel, proč ten film promítá, proč s ním bude pracovat. Tak pojďme se kouknout na ukázku z deníku Ivany A. Jsem napsala test z autoškoly. Hurá! Tak ještě jednou. Se zvukem. Neděle 15. ledna. V pátek jsem napsala test z autoškoly. Hurá! Dneska jsme to chtěli oslavit koktejlem v cukrárně na Václaváku. Ale tam se to jen hemžilo policajtama. Byla tam nějaká demonstrace. Pak jsem se dozvěděla, že to byla vzpomínková akce na studenta Jana Palacha, který se před 20 lety zapálil na protest proti režimu. Úterý 18. dubna. Už druhý den píšu referát o přestavbě socialistické společnosti, neboli perestrojce. Teda spíš opisuju z novin, hlavně z Rudého práva. Píšou tam například: socialismus se jako velká idea nejen nevyčerpal, ale naopak nově odkrývá svůj humanistický potenciál v obtížné, někdy dramatické konfrontaci se silami a radami, jež jsou mu organicky cizí. Lid nedovolí pohasnout přestavbě, neboť ona vyjadřuje jeho nejskrytější tužby. Dnes, kdy někteří proroci pospíchají s pesimistickými předpověďmi, vyslovujeme svou prognózu a chceme, aby její historický optimismus pochopili všichni. Nesnáším referáty a perestrojku. Je zapotřebí co nejdříve omezit společenské napětí, ukončit stávky a demonstrace. Republiky Gustav Husák dopisem ze dne 10. prosince letošního roku oznámil předsednictvu federálního shromáždění, že odstupuje z funkce prezidenta Československé socialistické republiky. Slibuji
Slibuji vám, že nesklamu vaši důvěru a dovedu tuto zemi ke svobodným volbám. To byla vzpomínka na sametovou revoluci. Ukazoval jsem, že je možné zvolit filmy, nebo že tam jsou k dispozici dokumenty i pro menší děti, jsou zpravidla, pro mladší žáky jsou to zpravidla zahraniční věci. Nejvíc spolupracujeme s holandskou televizí v Prdo-O. Ukážu, jenom abyste si udělali představu, jak vypadají filmy pro mladší diváky, co vyberu. Tady je třeba Stáří, poměrně oblíbený dokument. Tančím pro tebe. Chtěla bych vědět, kolik máš medailí z mistrovství. Můžeme se podívat na Google, tam to je. Tady je jedna z mistrovství. To je zlatá? Ano, to bylo zlato. Jo. Moje rodina je pro mě v životě to nejdůležitější. Nejvíc se bojím, že někoho ztratím. Třeba teď, když je děda nemocný. Má rakovinu. A hrozně doufám, že mu bude líp. Myslím, že děda chce vidět, že žijeme život naplný a že život máme rádi. Já svůj život miluji a myslím, že to dávám najevo tím, jak tancuju. Zmiňoval jsem Migraci, film, který mimo jiné vyhrál kategorii studentskou na festivalu Jeden svět v loňském roce. Cena studentů středních škol. Studenti mají za úkol vybrat dokument, který by pustili svým spolužákům po návratu z festivalu. Pardon, jsem Migrace. Many young doctors have graduated. This has to be celebrated. I come from Somalia, and this is a tremendous thing for the country. This is Abdi, my friend from Copenhagen. He looks a bit like a journalist at work. But I know why he's dead. It could have been me, you know? Because I was together with Abdi in a group in Denmark that was ready to kill for the Somali rebels, Al-Shabaab. And some of us went all the way. Abdi and Mohammed changed my life, but today Abdi is dead.
He dressed up as a journalist and blew himself up and the new doctors. And now Mohammed's in Somalia. He's a warrior for Al-Shabaab. His father, Abubakar, is afraid that his son would also become a suicide bomber. I grew up the same way as Mohammed, as most of the Somali youngsters in Denmark did. I came here with my large family when I was a young boy. We were escaping the civil war in Somalia. We were 10 brothers and sisters. Today we are spread all over Europe. I grew up here and there, but mainly in the suburbs. My family was just ordinary Muslims. You know, we attended the mosque, learned to read the Quran, just like Danes go to church and read the Bible. I had friends. Some of them were Somali, who behaved decently and finished their schooling. And then there were all those who were just like me. We partied, drank alcohol, we had problems with our families. I went to school too, but I couldn't finish it. I was far too restless and confused. I had no direction in my life. I never felt that I belonged anywhere, neither here nor in Somalia. Is it impossible for you for a time, huh? Yeah. No, no, it's okay. Something is there, so tell us more, yeah. Čas se naplňuje, možná poslední ukázka. Na tom portále je také spousta úplně krátkých spotů, sociálních spotů. V České republice je teďka poměrně aktuální debata o kouření, jestli kouřit v hospodách, ano, ne. V tematickém okruhu závislosti máme jeden kratičký spot, který se kouření týká. Tak. Možná jenom poukážu ještě na jednu tematický okruh. Blíží se volby, několik voleb nás čeká. Tematický okruh studentské volby, tady pár dokumentů, mimo jiné dokument první volba. Když jsem se narodila, moje maminka pro mě rovnou požádala o maďarské občanství přes tátu. Proto mám jenom maďarské občanství. Tady v Maďarsku se na lidi z Transylvánie dívají jako na Rumuny, protože teď je to Rumunsko. Když jsme byli malí, měli jsme kvůli tomu dost problémů. Třeba ve školce, ve škole, celkem dost. Proto je dobré ukázat, že nemají pravdu. Očividně tady máme dost velké sociální napětí, což je už dost velká otrava a nikdo s tím zatím nic nedělá. Nebo jsou tu lidé, co něco dělají, ale stejně s tím nic nezmůžou. No a ti, co by něco doopravdy změnit mohli, nehnou ani prstem na žádné úrovni. A už je to nekonečně otravné a lidi už jsou z toho dost zahořklí.
Takže v sobě mám takový druh zoufalství, nebo jak to mám říct? Asi politikům nestojí za to, aby se tím zabývali, protože díky tomu přicházejí ohlasy. Když cikáni podpoří, tak prostě přijdou ohlasy. To je úplně jasné. Myslím... Tak. Děkuji za pozornost. Jenom připomínám to všechno, co jsme před chvilinkou společně viděli, tak je k dispozici i vám, knihovnám. Stačí se zaregistrovat a je to. Můžete si zároveň na našem portále objednat něco, čemu říkáme věstník, měsíční novinky, nabídka nebo připomenutí, co je nového, co je aktuálního a tak dále. Tak, děkuju za pozornost. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie byť znova v Brne. To je pre mňa veľká česť vždy. Neviem, ako nadviaže tento príspevok na filmy, ale všetko so všetkým súvisí. Mám veľa slov, mám veľa obrázkov, pokúšam sa vysvetliť pojmy otvorená veda, informačná veda. No a pokúšam sa povedať vám niečo o našich výskumoch, ktoré sú teraz zamerané na informačné správanie vedcov. Je to v rámci nášho projektu o modelovaní informačného správania v digitálnom prostredí. Mám určité závery pre akademické knižnice, digitálne knižnice, aj vzdelávanie nových informačných profesionálov. Samozrejme, snažím sa odpovedať na otázky, možno nie celkom úplne, ale určite by sme si potrebovali vymedziť otvorenú vedu a informačnú gramotnosť, ako navzájom súvisia. A potom neskôr budem hovoriť najmä o vedeckej gramotnosti ako jednej zo súčastí informačnej gramotnosti v nadväznosti na otvorenú vedu aj digitálnu vedu. Moja zásadná otázka je, že či vieme identifikovať určité faktory tejto otvorenej vedy, ktoré by vplývali na výskum informačnej gramotnosti. A myslím si, že vieme, že niektoré faktory sme identifikovali práve z nášho výskumu informačného správania vedcov na Slovensku. No a skúsime si nakoniec zhrnúť, čo to znamená pre informačnú gramotnosť. Čo je informačná veda, čo je otvorená veda, asi všetci viete, ale predsa len. V našom chápaní sú to určité zložité vzťahy medzi výskumným procesom a širšou verejnosťou, ktoré by mali byť transparentné, či už z hľadiska metód, stratégií, postup dát, prístupov k poznatkom, informačným stratégiám. Jadrom otvorenej vedy je open access, čiže hnutie, ktoré zabezpečuje otvorený prístup k publikáciám, dátam, ale aj vzdelávaniu. O otvorenom vzdelávaní sme tu niečo už počuli. A otvára celý proces vedeckého výskumu v digitálnom prostredí. O tom sa ešte budeme rozprávať, napríklad o otvorené recenzovanie. Cieľom je samozrejme trocha zlepšiť informačné toky, odstrániť bariéry prístupu a nakoniec vytvoriť lepšie vzťahy vedy s verejnosťou aj smerom k informovanosti občanov, aj smerom k určitej pozitívnej funkcii vedy v spoločnosti ako spoločenského systému. Niektoré krajiny majú tzv. Národné koncepcie a ja som si pripravila príklady národné koncepcie otvorenej vedy. Toto je jeden z príkladov, ktorý sa mi veľmi páči, je to fínska koncepcia Open Science and Research. Má to až takto vizualizované, majú to takto vizualizované vo svojej teda príručke, kde definujú niektoré aktivity, ktoré súvisia teda s otvorenou vedou, stratégie, zmeny v pracovnej kultúre, zmeny v metódach, v službách a infraštruktúre, čo sa priamo týka knihovníkov a informačných pracovníkov. V nadväznosti na dáta, publikácie, metódy, expertízu a podporné služby.
Do otvorenej vedy zahrňujú, ako vidieť, aj etické princípy výskumu, monitorovanie výsledkov, dobrý manažment, medzinárodnú spoluprácu. Iný príklad, a pôjdem troška rýchlejšie, aby som vás veľmi nezdržovala, ale je ešte viac modelov otvorenej vedy. Nie všetky som samozrejme vybrala do tejto prezentácie. Sú aj britské veľmi zaujímavé modely a toto je model, ktorý spracovala autorka Zukala a ona vlastne ako jadro otvorenej vedy alebo vzťahov vedy s verejnosťou vidí práve otvorený prístup k literatúre. Či už sú to repozitáre, digitálne knižnice, elektronické časopisy, najviac skloňovania v informačnej vede. A hovorí, že je niekoľko takých modelov, ako verejnosť, najmä laická verejnosť, chápe vzťahy so systémom vedeckého výskumu. Bude to koprodukčný model, alebo teda model otvoreného prístupu, najmä cez webové stránky a nové žánre, ktorých je čoraz viac aj vo vedeckej oblasti, vedecké sociálne siete, alebo je to model vzdelávania verejnosti. Zase veda je vysvetľovaná najmä žurnalistami alebo rozličnými inými observatóriami, múzeami, inštitúciami, ktoré teda priamo môžu pôsobiť na verejnosť. Dokonca sa tu objavuje aj vlastne každodenné vyhľadávanie informácií a často teda tu zohrávajú veľkú úlohu informační profesionáli a samozrejme aj média a žurnalisti. Treba povedať tiež, že otvorená veda nie je vždy úplne otvorená. Napríklad v tej fínskej koncepcii sú dva takéto aspekty. Bude úplne nejakým spôsobom uzavretá do určitej miery alebo nejakým spôsobom otvorená, čiže sú rôzne stupne tejto otvorenosti. Samozrejme nie všetky nové poznatky môžu byť úplne otvorené. Je istá časť, ktorá je buď ešte nie sú overené, alebo ktorá je vlastne pod určitým bezpečnostným režimom. V tejto fínskej koncepcii majú veľmi dobre rozpracované aspekty alebo zložky otvorenej vedy od jednotlivých výskumníkov cez agentúry, organizácie až po teda riadiace orgány. Súčasťou otvorenej vedy podľa mňa je digitálna veda, čo je transformácia vedeckých procesov a komunikácie do digitálneho prostredia. Tieto dva pojmy navzájom veľmi súvisia, ale podstatné je, že sa v tom vedeckom procese objavujú veľké zmeny v metodách, postupoch, v infraštruktúre. Hovoríme o takých bohatých vedeckých informačných interakciách, ktoré vlastne využívajú tie digitálne objekty, digitálne zdroje, recenzovanie, otvorené digitálne knižnice. Tu je tiež mnoho modelov, niektoré som tiež tak pripravila len ako na ukážku. Hrdová, Chowdhury alebo Borgmanová. Napríklad model vedeckej komunikácie 2020, ktorý teda ukazuje, ako sa narába so všetkými produktmi digitálnymi, ktoré vedci vyprodukujú od výskumných správ v digitálnej forme až po digitálne knižnice. Alebo ako sa narába s dátami, s veľkými dátami. Hej, to je teraz veľká téma v oblasti digitálnej vedy. Tu je príklad vedeckého cyklu informácií od vlastne experimentov cez zachytávanie dát, monitorovanie, čiže senzorické napríklad dáta, uvedie až po publikácie. Celý takýto cyklus, toto je z Borgmanovej knižky, zameranej práve na veľké dáta, iste ju poznáte. Chowdhury vo svojej publikácii zase hovorí o udržateľných ekosystémoch, kde sú v interakcii práve aj v tej vedeckej oblasti obsah a dáta, používateľ a technológie a vlastne v tomto trojuholníku sa vynárajú udržateľné digitálne informačné služby, čiže tiež z toho pohľadu ekologického. Hovorí tu o ekonomickej udržateľnosti,
environmentálnej udržateľnosti takýchto systémov a sociálnej udržateľnosti. Mnohé modely vedeckej komunikácie sú známe v našej oblasti. Napríklad Björk modeloval, asi tiež viete, komunikáciu vedeckého poznania v takýchto viacerých diagramoch, kde naznačuje rozličné toky a väzby medzi rozličnými zložkami. Tiež asi poznáte obrázok od Whitworta a Friedmana, ktorí naznačovali veľké zmeny v elektronickom prostredí, v otvorenom recenzovaní, kde sa autori cez webového vydavateľa vlastne prepájajú s čitateľmi vo webovom prostredí, do toho vstupujú editori a recenzenti a teda množstvo zložitých informačných vzťahov medzi nimi. Aké sú stručne problémy digitálnej a otvorenej vedy? Sú to teda veľké dáta, ktoré často vznikajú najmä vo veľkých vedných odboroch, veľká veda, ale už aj v digitálnych, teda v prírodných vedách, ale už aj v digitálnych a humanitných a sociálnych vedách. Problémy otvoreného publikovania, elektronických časopisov a teda rôznych modelov otvoreného prístupu, rôznych ciest, zelenej alebo zlatej. Problémy sociálnych sietí vedcov s ich participáciou, kolaboráciou, s vytváraním nových žánrov, vedecké blogy a podobne. Pre nás to znamená, najmä pre knihovníkov a informačných pracovníkov, reorganizáciu našej informačnej infraštruktúry, ktorú sme doteraz vedcom budovali v knižniciach, alebo ktorá sa doteraz budovala pre vedcov v knižniciach. Čiže vytváranie repozitárov, inštitucionálnych, akademických, manažment dát, nie len publikácií, správa digitálnych objektov, prípadne nové modely hodnotenia výstupov, ktoré sa nazývajú altmetria tiež v digitálnom prostredí. Toto je kontext, v ktorom sme aj my riešili jednu výskumnú úlohu zameranú na informačné správanie vedcov a teda chceli sme vedieť, okrem iného, ako sa či sa tieto zmeny, ktoré prinášajú koncepcie otvorenej vedy, digitálnej vedy, nejako prejavujú v ich informačnom správaní v digitálnom prostredí. My sme si zadefinovali niekoľko takých aspektov, ktoré sme začali skúmať najmä u vybraných vedcov na Slovensku v rôznych odboroch. Hneď vám poviem aj v akých. A teda v kontexte práve tých sociotechnických, sociokognitívnych, sociokultúrnych systémov, ktoré vlastne ovplyvňujú toto informačné správanie najmä na úrovni vedeckej komunikácie, využívania informácií. Zadefinovali sme si tiež taký pojem teoreticko-praktický, že vedecké informačné interakcie, ako vedec využíva informácie, ako produkuje informácie, ako komunikuje, stručne povedané, ako ich zdieľa v digitálnom prostredí. Na základe toho sme vytvorili vlastný koncept tzv. Vedeckej informačnej gramotnosti, ktorý tu chápem ako schopnosť pochopiť informačné prostredie, najmä digitálne, využívať informácie s cieľom realizovať výskum a teda uplatniť metodologickú gramotnosť, ktorú som už predtým na základe výskumov našich doktorandov tiež definovala ako určitý koncept. Z hľadiska definícií informačnej gramotnosti vychádzam z ACRL rámca, ktorý sa stále, ako vieme, vyvíja od roku 2015, dnes máme už verziu 2017, ale tento ACRL rámec, čiže rámec Association of College and Research Libraries, je úplne iný ako všetky definície predchádzajúce. Berie do úvahy informačnej gramotnosti, berie do úvahy takú tú celistvosť človeka v informačnom prostredí, kladie dôraz na pochopenie, na určité hodnoty, na určitú skúsenosť. Čiže vidí informačnú gramotnosť nie ako nejaký súbor zručností, ale ako práve tú participáciu, skúsenosť, čo je pre tú vedeckú gramotnosť mimoriadne dôležité. Sú tu súvisiace pojmy ako napríklad informačná fluencia, alebo ďalšie
V Británii existuje tzv. Research Development Framework, ktorý tiež veľmi pekne modeluje určité znalosti, zručnosti, schopnosti vedcov práve na tej najvyššej úrovni v štyroch takých zložkách, ako znalosti, intelektuálne schopnosti, osobnosť, vlastná efektívnosť, manažment výskumu a vlastne vplyv a impact tohto výskumu. Výskumy v tejto oblasti robilo mnoho autorov. Či sa to týkalo informačnej gramotnosti vedcov, tu sú niektoré mená od Weberovej až po Polonu Wheeler. No, čo sa týka toho nášho výskumu, bola to kvalitatívna štúdia. Jej cieľom bolo naozaj zistiť vnímanie toho informačného prostredia našimi vedcami, vnímanie aj informačnej infraštruktúry v takom širšom kontexte. Mali sme 19 vybraných expertov, výskumníkov. Využili sme metodológiu pološtrukturovaných rozhovorov a následne obsahových analýz a pojmového mapovania. Zamerali sme sa najmä na to, ako pracujú napríklad s dátami, čo si myslia o tých informačných službách, čo by potrebovali. Vlastne implicitne sme sa nejakým spôsobom snažili zistiť ich informačné potreby. Na to sme si vytvorili takúto mapu. Treba povedať, že dosť sme pracovali s mapami pojmov. Toto je taká základná východisková mapa pojmov, je to v angličtine, s tými štyrmi zložkami, ktoré teda vedca ovplyvňujú výskumný proces. Informačný proces, znalostná alebo informačná infraštruktúra a faktory, ktoré to ovplyvňujú. Ukazujem to aj preto, lebo vlastne na základe tohto boli sformulované naše otázky pološtrukturovaných rozhovorov a na základe toho sme to aj nakoniec vyhodnocovali, čo uvidíte o chvíľu. Tu sú základné údaje o účastníkoch od humanitných vied, sociálne vedy, prírodné vedy až po technické vedy, mnoho zaujímavých odborov, aj zaujímavých možno oblastí tém skúmania od doby bronzovej až po informačné systémy a astronómiu. Tu sme si vytvorili takú definičnú mapu digitálnej vedy a digitálneho prostredia v súvislosti s otvorenou vedou. Najmä vzhľadom na to, že nás zaujíma elektronická komunikácia, zdieľanie informácií, sieťovanie a manažment znalostí a teda rozličné interdisciplinárne interakcie, ktoré môžu viesť k novým inšpiráciám práve v tých digitálnych priestoroch. No a výsledky, samozrejme, keď sme nazhromaždili množstvo materiálu, začali sme to analyzovať a doteraz to ešte stále analyzujeme. Našli sme určité spoločné vzorce a určité rozdiely v disciplínach. Samozrejme, že spoločná je tá expertíza doménová, analytické informačné postupy, osobné medzinárodnosti siete a taký ten hlboký záujem, naozaj hlboká motivácia, ktorá vedie vedcov v ich skúmaní. Rozdiely sa týkali najmä kultúry, disciplín, od humanitných vied až po teda rozličné publikačné vzorce, veľmi viditeľné rozdiely medzi prírodnými vedami sociálnymi a tiež medzi stupňom sociotechnickej determinácie daného odboru. Rozdiely tiež súviseli s využívaním faktorov otvorenej vedy, ktoré uvidíme. Čiže to sú tie rozdiely v disciplínach vizualizované. Spoločné je to pochopenie, čo potvrdzuje ten rámec ACRL, hej, pochopenie, vytváranie kontextu, objavovanie, hľadanie niečoho nového. A čo sa týka napríklad publikácií, tak tu veľmi dobre vidieť, kde publikujú vedci z oblasti arts and humanities alebo humanitných vied a sociálnych vied a kde publikujú vedci z oblasti prírodných vied, čo sú teda časopisy Current Contents najviac a z technických vied. Sú tam rozdiely a to sme aj chceli naznačiť pre niektorých, ktorí teda predpokladajú, že pri hodnotení vplyvu vedy stačí jeden model a my si myslíme, že nestačí.
No, okrem toho sme ku každej z tých otázok vytvorili niekoľko takýchto reprezentácií našej obsahovej analýzy a to vám ukážem naozaj len stručne ako ukážku, že aké sú hodnoty vedeckej práce napríklad, ktoré sa prejavili proste v určitých názoroch na status vedy alebo na individuálne vlastnosti tvorivej osobnosti alebo na vplyv vedy ako riešenie základných otázok života. Tiež sme sa zaoberali vedeckou tvorivosťou, ich názormi, kde sa veľmi pekne ukázalo, že vedecká tvorivosť je v skutku založená na určitom nadhľade, nápade, novosti, originálnosti, inováciách, ale samozrejme využíva základné poznatky, ktoré teda doménové poznatky, expertné poznatky, ktoré má človek, že si vyžaduje tvorivú osobnosť a prináša nejaký tvorivý produkt, tvorivý výsledok, objav a podobne. Podobne veľmi zaujímavo napríklad nám vyšla mapa pojmov, čo sa týka prekážok vedeckých prác, ktoré sme mohli rozdeliť na individuálne, spoločenské a také systémové. A naozaj mnohí vedci mali názor, že je tam určitá chyba v systéme podpory vedy napríklad. A že takisto sa ukázalo, že sú tam samozrejme je mnoho finančných prekážok, ale sú aj technologické a administratívne prekážky. V aspekte návrhov na zlepšenie týchto problémov alebo bariér alebo prekážok sa najmä vyjadrovali k procesom alebo k aktívnejšej úlohe knižníc. Toto je ukážka z tzv. Tematickej mapy, ktorá sa týkala Open Access. Tu máme ukážky map, ktoré naznačujú ich názory na publikovanie, kde sa veľmi pekne ukázalo, že existuje módus technických vied, módus humanitných a spoločenských vied a módus prírodných vied. Tiež v súvislosti Open Access s publikovaním, ako využívajú digitálne objekty. Našim výsledkom, ktorý sme už aj prezentovali, aj publikovali, je takýto model, ekologický rámec výskumných informačných interakcií alebo tých informačných interakcií vedcov v troch faktoroch alebo v troch zložkách. Faktory expertízy alebo doménovej expertízy, čiže tých poznatkov, tej poznatkovej bázy, faktory metodologické gramotnosti a faktory otvorenej vedy, kde sa ukázalo, že máme najväčšie rezervy, by sme mohli povedať, lebo je to pomerne nová zložka alebo nová funkcia vedy a vedcov v ich informačnom správaní. Čiže vedecké informačné interakcie vlastne znamenajú vzájomné vplyvy, adaptácie medzi výskumníkmi a informačným prostredím a vedecká informačná gramotnosť je teda, ako sa ukázalo, zložitý komplex, pojem, ktorý obsahuje pochopenie informačného prostredia, informácií, kritické myslenie, vytváranie zmyslu, prepájanie s riadením výskumného procesu, že je to určitý ekosystém zložený z viacerých takýchto zložiek a faktorov, je však integrovaný prostredníctvom hlbokej motivácie a záujmu expertov, čo by sme mohli zaradiť medzi také metakognitívne faktory. Pre napríklad určité dôsledky, teda zostručním to, pre akademické knižnice súvisia s tým, že by mali budovať určitú novšiu znalostnú infraštruktúru pre vedcov, najmä preto, aby mohli participovať v otvorených digitálnych priestoroch, aby mali dobrý manažment dát, s ktorými pracujú, aby im teda napríklad pracovníci pomáhali s takýmito analytickými službami, vizualizáciou. Je veľa príkladov, ktoré aj v Amerike, ale aj inde už existujú. Akademické knižnice sa stávajú centrami excelencie pre rozvoj výskumu a poskytujú mnoho zaujímavých služieb, takých aktivnejších pre vedcov.
Ďalšími dôsledkami sú digitálne knižnice. Ako ich budovať? Viac interaktívne s participáciou ako určité kreatívne digitálne priestory pre výskumníkov. Participácia, kolaborácia, podpora propagácie výskumu a vedy, takisto vizualizácia. Pre vzdelávanie informačných profesionálov. To znamená naozaj viac budovať povedomie o otvorenom prístupe, o propagácii výsledkov výskumu a samozrejme vyžadujú si nové zručnosti, digitálnu gramotnosť, prípadne analytické zručnosti na vyššej úrovni, text mining, tvorivosť. Takisto v informačnom prostredí vieme, že z hľadiska pracovného vznikajú digitálne a hybridné informačné prostredia, ktoré si vyžadujú nové modely, nové systémy. My im hovoríme teraz pracovne v rámci aj mojich predchádzajúcich výskumov alebo v nadväznosti na nejako, že sú to informačné ekológie, kde sa stretávajú systémy ľudia a miesta a vlastne majú také tú sociálnu, technologickú, komunitnú, kognitívnu dimenziu a majú teda podporovať človeka v kolaborácii a vo vedeckom výskume. Tu je niekoľko príkladov takých nových služieb, napríklad najmä v súvislosti s budovaním digitálnych humanitných vied Center for History and New Media alebo Renaissance Computing Institute, Humanities, Arts, Science and Technology Alliance a tak ďalej, Elektronický kultúrny atlas. Mnoho veľmi zaujímavých príkladov inovatívnych projektov. K záverom by som teda povedala, identifikovali sme faktory otvorenej vedy a čo je vedecká informačná gramotnosť. Súvisia spolu práve v tom, že sa využívajú digitálne zdroje, elektronické zdroje, že sa ten vedecký proces viac otvára, samozrejme tým môže byť aj zraniteľnejší, ale nie cesty späť. Jednoducho je vhodnejšie, je teraz dobrá možnosť pre vedcov participovať, propagovať vedu, využívať nové nástroje hodnotenia v altmetrii a manažmente dát, digitálnom publikovaní a tak ďalej. Zaujímavý, dôležité je sledovať teda vývoj open access v tomto zmysle. V tomto zmysle je potrebné konceptuálne rozvíjať vedeckú gramotnosť a my sme teda vypracovali ten model ekologických informačných interakcií. Ja vidím úlohu informačnej vedy v tomto zmysle práve v tej informačnej ekológii, v tom, že môže poskytnúť nové modely služieb, nové modely publikovania a najmä informačnú infraštruktúru, ktorá bude efektívnejšia, aktuálnejšia, udržateľnejšia, ktorá bude podporovať a propagovať vedu. Vrátanie celého aspektu, celého komplexu informačnej etiky. Tak ďakujem vám za pozornosť, asi som už vyčerpala všetkých. Tu je literatúra, ktorú som použila. Tak, dobrý den. Já bych vám chtěl představit projekt, který je v podstatě v této chvíli ve svých začátcích, který se chystá a v podstatě nějakým způsobem načrtnout perspektivu, jaká bude role knihovníků nejen v tomto projektu, ale vůbec v budoucnosti primárně v akademických knihovnách, protože to téma se týká akademických knihoven mnohonásobně víc než ostatních druhů knihoven. Takže začal bych tím samotným pojmem Digital Humanities. On je problémový relativně nedávno, myslím, že tak zpětně 3-4 měsíce se diskutovalo na e-mailové konferenci terminologie knihovnictví, jestli zařazovat do terminologické databáze pojem Digital Humanities. A objevalo se plno názoru, že to vlastně není oblast, která by knihovníky nějak zásadně měla zajímat, že s nimi souvisí jen vzdáleně. Já se budu snažit tvrdit, že právě naopak, že Digital Humanities ve svém jádře mají to, co zkoumá a dělá akademická knihovna, nebo minimálně, co by dělat měla. První problém je s překladem samotného pojmu, protože Digital Humanities dávají význam v angličtině, v češtině je to horší. Humanities bychom mohli překládat jako humanitní obory, ale svádí to k tomu i používat pojem humanitní vědy. Ale humanitní obory nejsou vědou v tom pravém slova smyslu, v tom, že by
zkoumali, stejně jak třeba přírodní vědy, nějaké zákonitosti, matematické pravidelnosti, vzory. Nicméně ten vývoj vědy tam, kam směřuje, dneska nabízí možnost humanitním oborům začít také hledat zákonitosti, začít pracovat jiným způsobem. Takže otázka je, jestli do budoucna ten pojem humanitní vědy nebude zdomácňovat i v českém jazyce a nebude znít jako smysluplný. Abych řekl v krátkosti, co je digital humanities, všeobecně tato oblast bývá definovaná jako vědecká činnost, která probíhá na průniku humanitních oborů a výpočetních metodologií a postupů. To znamená, používají se matematické, případně programovací přístupy k interpretaci kulturních a vědecko-sociálních aspektů vlastně práce právě na humanitních fakultách, případně i na sociálních fakultách. První věc, digital humanities pracují s texty, pracují s digitálními reprezentacemi lidského poznání a kultury. My bychom mohli říct, čerpají primárně z paměťových institucí. To znamená, není to otázka pouze knihoven, stejně tak se můžeme bavit o muzeích, stejně tak se můžeme bavit ale i o dalších paměťových institucích. O skanzenech, o zoologických zahradách, můžeme se bavit o galeriích, o archivech a dál můžeme pokračovat, o těch paměťových institucí je více. Základní změnou je, že se sekundární texty, to, co nemělo nějakou zvláštní extra pozornost ve výzkumu, tak ty sekundární texty se stávají nyní primárními zdroji. Začínáme zkoumat, jakým způsobem si vědci dělají poznámky a co si vlastně poznamenávají. Začínáme zkoumat bibliografické soupisy literatury a to, co z nich lze vyčíst, jaké jsou používány slova v nadpisech kapitol. A díky tomu můžeme jakoby pronikat daleko víc do myšlení dobového, do historických souvislostí, do širších kontextů, ale vlastně můžeme objevovat i celou řadu nových poznatků, my bychom mohli říct dokonce objevu. Digital humanities nabízejí humanitním vědcům velmi zajímavou věc a to tu, že můžou dělat vědu, tedy mohou publikovat vědecké výzkumy. Když se začal zavádět proces kvantifikace vědecké činnosti a začal růst tlak na univerzitách, že vědci musí publikovat, tak humanitní vědci se velmi bránili a říkali, ale my nemůžeme publikovat tak, jak vědci v přírodních vědách. My pracujeme jinak, my máme jiné metody, ta naše práce je dlouhotrvající, musíme mít nějakou expertizu a najednou se tady objevují nové nástroje, které vědcům umožňují dělat tu vědeckou činnost. Otázka je, jak moc se mění vůbec samotná povaha práce humanitních vědců a humanitních badatelů. První věc, na kterou bych takhle možná poukázal, je vůbec pojetí dat, co to jsou data. Většině se ozývá, že data jsou jedničky a nuly, nebo že jsou to jenom jakési danosti vyjadřované v číslech. Najednou si začneme bavit o tom, že všechny vědy pracují s daty. I humanitní obory pracují s daty. My můžeme poukázat na to, že je tu nejen informační expoze, ale i datová expoze, že stále více nástrojů zachycuje data, se kterými můžeme pracovat. Takže ta exploze dat není přirozená jenom v přírodních vědách, ale i v humanitních oborech. Data potom získávají ten význam, že jsou to entity, které slouží jako evidence zkoumaného fenoménu. Například, když si vezmete buddhistická studia, to je můj oblíbený příklad, tak vlastně věci v buddhistických studiích studují texty, studují jazyk a přemýšlí nad tím, jestli dané slovo je v těch textech slovesem, podstatným jménem a dělají vlastně lingvistické analýzy, protože na základě této analýzy se mění význam sdělení a vyznění celého textu. A teď, když pracují s tím textem, tak si v něm dělají různé tečky, čárky, poznámky a
toto všechno můžeme digitalizovat. Nejen ty texty, ale i ty poznámky samotných humanitních vědců, kteří pracují v buddhistických studiích, a můžeme je sdílet vlastně s celou komunitou. Jednak texty třeba buddhistů jsou velmi složitě dosažitelné, jsou rozptýlené po celém světě. Ve chvíli, kdy je digitalizujete, umožníte celé řadě badatelů bez cestování se k ním dostat. Ale navíc tím, že digitalizujete ty poznámky, tak jim dáváte do rukou mocný nástroj jak pro debaty, tak pro další analýzy a pro jakousi kumulaci těch poznatků, takže ten obor se pak může rychleji vyvíjet. Už při zpěvku přede mnou padlo, že se mění povaha vědecké práce díky digitální vědě. Já tady poukazuji na posun od ideografických k nomotetickým metodám. Ideografické metody jsou typické pro humanitní vědy, tedy popisujeme nějaké myšlenky, ideje, jejich vývoj a široký kontext, když to nomotetické metody hledají právě zákonitosti. Většinou jsou kvantitativního charakteru. Tady ten posun v metodách potom přináší obrovskou debatu mezi vědci a odborníky z humanitních studií o tom, jestli ještě pořád děláme humanitní studia, když používáme nomotetické metody. A jak se vůbec jakoby mění povaha humanitních věd díky těmto přístupům. Tak Digital Humanities charakterizují něco, co bychom mohli označit jako výpočetní obrat. Je to v podstatě prvotní náznak změny paradigmatu, jiného způsobu vidění reality, způsobu poznávání reality, způsobu rozumění kultuře. V první řadě digitální technologie zasahují výzkumný proces a zcela mění ten charakter práce, který byl tradiční. Navíc přináší nejrůznější nové formy obsahu, nějakým způsobem digitalizované do nových typů reprezentací, mediované, to znamená už celý tady tento proces nějakým způsobem zasahuje kulturu, kterou takto zprostředkováváme. Kultura je najednou předávána vědcům, ale i široké veřejnosti ve formě kódu nebo softwaru, nějakých vizuálních prostředků. To znamená, my kulturu začínáme číst jiným způsobem. Najednou ji nechápeme jenom jako objekty, ale musíme ji vidět tou perspektivou kódu. Na začátku minulého století se začalo hodně diskutovat o tom, že celá kultura je zprostředkovaná jazykem, že vlastně veškeré naše poznání toho světa tam někde za lidskou společností, za lidským myšlením objektivní reality je přístupná jenom skrz jazyk a jinak vlastně realitu neznáme. Nyní můžeme začít ještě přidávat, naše vlastní kultura je zprostředkovaná nejen jazykem, ale ještě speciální formou jazyka, totiž počítačovým kódem. Jestliže budeme mluvit o digitálních věcích, tak jsou to věci humanitně zaměření se schopností programovat nebo navrhovat třeba uživatelská rozhraní k digitálnímu obsahu. A to je třeba mimo jiné role knihovníků do budoucna, pomáhat vyvíjet rozhraní, která pomohou efektivněji pracovat vědcům. Ještě jeden pojem, který souvisí s Digital Humanities, postdisciplinární univerzita. Jakoby mizí jasné vymezení jednotlivých oborů a začínají ty obory mezi sebou nějakým způsobem pronikat. V našem oboru se třeba začíná používat pojem informační objekt, information artifact, jako alternativa k dokumentům. Informační objekt je nejen dvourozměrný, ale i třírozměrný objekt, který vlastně zahrnuje mimo jiné i multimediální obsah. A v podstatě my můžeme říct, že ty informační objekty vytvářejí knihovny, archivy, muzea a v podstatě zprostředkují potom vědcům tak, aby na nich mohli dělat efektivní výzkum. A nemůžeme se dívat jenom na jednotlivé obory, protože ty obory mezi sebou začínají prolínat a vznikají takzvané hybridy. Například, když budete zkoumat nějaký starověký informační objekt, tak on může zajímat vědce z kulturních studií, může zajímat archeologii a navíc nejrůznější hybridní archeologii, takže třeba máte metalurgo archeologa, který zkoumá materiály, ze kterých byl objekt vyroben a snaží se pochopit, jaké byly
podmínky vzniku toho artefaktu, odkud musel být dovezen, který materiál, kde se dá vlastně vyrábět, jakou technologií. Máte zooarcheologi, kteří začnou zkoumat pozůstatky zvířat a snaží se pochopit třeba sociální život ve vesnicích na základě toho, jak se jak ten život organizovala práce kolem zvířat. A tady tyto všechny věci můžete mít v digitální formě právě reprezentované těmi digitálními objekty, nad kterými bude výzkum provádět celá řada vědců. My, jestliže jim chceme zprostředkovat nějak efektivně ten objekt, tak musíme pochopit, co vlastně potřebují ti věci, jakým způsobem fungují a nejlépe pochopit jejich praktiky výzkumu tak, aby jsme jim mohli vytvářet nové služby a ty služby by měly být tvořeny na míru. To znamená ne přes nějakou šablonu, ale začít dělat opravdu výzkum. Tak některé posuny v Digital Humanities, které se objevují v metodách, začínalo se většinou u textových analýz. V roce 1949 se začaly dělat výzkumy náboženských textů, to znamená teologové se spojili s IBM a začali digitalizovat Korán, Bibli a další náboženské texty a tam provádět právě ty textové analýzy. Dneska je velkým tématem jednak vizualizace, jednak propojená data a vlastně se mluví o tom, že chceme vytvářet obohacený obsah. To znamená ne pouze digitalizovaný obsah, který lze plně prohledávat, ale vytvořit nástroje, jak ten obsah obohacovat a umožňovat vědcům se vlastně rychleji orientovat v tom, co mají k dispozici. Další témata, která se zkoumají dnes, vůbec hypertext jako zprostředkovatel kultury, digitální repozitáře a to, jak je budovat, jak je zpřístupňovat, jakým způsobem přizpůsobovat práci vědců. Zkoumají se multimediální sbírky a velké téma je digitalizace kulturního dědictví a jeho zpřístupnění nejen vědcům, ale i široké veřejnosti. Ten obrázek, který vlastně na této stránce vidíte, tak je síťový graf, který reprezentuje témata Digital Humanities v databázi Lista. Takže můžete vidět, čemu se vlastně Digital Humanities tak knihovnické databázi přímo věnují, jaké články tam jsou. Jednak se věnují digitální infrastruktuře a tomu, jak ji budovat, jednak digitálnímu bádání a digitálním vědcům, potom produkci znalostí a spolupráci a to, jak ji podporovat, výzkumným komunitám a dále vlastně knihovnictví a humanitním oborům. Odborníci například knihovnictví, kteří mluví o Digital Humanities, tak upozorňují na to, že ten pojem se stal taktickým pojmem pro knihovníky, že knihovníci velmi rádi dělají projektovou činnost a pomáhají s realizací nejrůznějších digitalizačních projektů, ale v podstatě sami se příliš neženou do toho, aby začali dělat výzkum. Současně to je obrovská výzva pro knihovnictví jako takové, protože pokud výzkum nezačne dělat, skončí na univerzitách jako odborný výzkumný projekt a přesune se na nějaké nižší typy vzdělávacích institucí. Celá řada autorů říká, potřebujeme začít dělat výzkum knihovnictví, který je dlouhodobě zanedbáván. Knihovnictví staví hodně často na subjektivních zkušenostech, na to, co jsme si vyzkoušeli, ale nemá snahu všeobecňovat, hledat nějaké zákonitosti a teď Digital Humanities nabízejí tu možnost opravdu začít knihovnictví jako obor budovat na těch jeho humanitních tradicích a přitom ho stavět výzkumně. Tak já bych chtěl představit, jakým způsobem Digital Humanities nabývá své formy a tvary v našem prostředí. Konkrétně bych chtěl představit projekt Dariach pro Českou republiku. Dariach je vlastně velikánská síť, která se zabývá digitální a výzkumnou infrastrukturou pro umění a humanitní obory. V této chvíli je vlastně velká asociace několika institucí a lidí, kteří se snaží tady tuto síť vědců a zdrojů přivést do České republiky proto, aby se umožnil vůbec nějaký digitální výzkum a aby vznikla podpora pro tento digitální výzkum. Klasickými uživateli výzkumné infrastruktury jsou vědci z filozofických fakult a humanitních oborů a běžné technologie, na kterých
celý ten proces stojí, je využívání repozitářů jednotlivých institucí, které v některých zemích mají na starost třeba přímo už knihovníci. U nás to není úplně tak běžné, nicméně si myslím, že do většiny repozitářů a databází knihovníci nějaký přístup mají nebo jim minimálně rozumí víc než jiní odborníci z dalších oborů. Důležité je, že nad těmi repozitáři je potřeba budovat služby, je potřeba nad nimi budovat aplikace. A to je podle mě výsostná oblast právě knihovníků informačních vědců. Dariac.cz je současně v grantovém řízení, byl podán relativně velký grant, který se snaží překlenout přípravnou fázi a začít budovat, tedy dostat se do konstrukční fáze tak, aby celá řada digitálních databází, které si jednotlivé instituce budují, byla přístupná z celé Evropy, celosvětově případně, aby byla dostupná nejen vědcům, ale vlastně i veřejnosti. Nejčastěji to bývají potom mediální odborníci a novináři, kteří využívají tady tyto zdroje. Do Dariac.cz se zapojilo 10 institucí. Které instituce jsou přímo zapojené? Jsou tady 3 univerzity, které se o tuto oblast zajímají. Kromě Masarykovy univerzity je to Karlova univerzita, která má tu hlavní koordinačně řídící roli. Pak je tady Univerzita z Českých Budějovic, která bude vyvíjet nejrůznější technologická řešení. Potom se zapojily knihovny, jednak Národní knihovna, jednak Moravská zemská knihovna a potom knihovna Akademie věd. Z Akademie věd se zapojil i Ústav historie a Filozofický institut. Pak se připojují Národní filmový archiv a Národní galerie. A vlastně tady tento konglomerát institucí se zavazuje poskytovat své digitalizované databáze, digitalizované služby, zajistit s tím otevřený přístup, to znamená, ta data by měla být zadarmo. To samozřejmě přináší celou řadu problémů, protože některé databáze jsou dostupné pod plným otevřeným přístupem. Někde narážíme na problémy s autorskými právy. To autorství je rozptýleno mezi nejrůznější participanty, soukromé majitele a podobně. Existují databáze, které jsou placené jak z ministerstev nebo z jiných grantových projektů a samozřejmě tam ty data nejsou veškerá, volně dostupná jenom část. To, co by 100% mělo být dostupné, jsou metadata. Tudíž by měla být možnost zajistit naprostou prohledatelnost všech těch databází a všech těch položek, které jsou v nich umístěny. Tady je krátký obrázek, který shrnuje, jak by měla vlastně vůbec celá ta služba fungovat. Máme nějakou základní infrastrukturu, v rámci ní se provádí digitalizace, provádí se kurátorství a samozřejmě se řeší otázka dlouhodobého uchování. Nad tím je vrstva repozitářů, většina institucí má své repozitáře, nemusí to být pravidlem, proto bude ještě jeden speciální repozitář poskytovaný Karlovou univerzitou, kam budou moct ostatní instituce vkládat vlastně své objekty, pokud nemají vytvořený prostor. Nad tím bude nějaká semantická vrstva, která bude umožňovat prohledávat ty objekty. A to nejen klasickým vyhledáváním, ale v podstatě půjde o vytváření semantických vazeb. Vždy je důležité, jak se rozhodneme klasifikovat vlastně ten obsah. Dost často se používají například ontologie jako způsob, jak zpřístupnit obsah, ale to znamená, že metadata jsou automaticky vytvářena. Když se rozhodneme používat jinou klasifikaci, můžeme dát větší prostor lidskému faktoru, který ovlivní zase potom hloubku a kvalitu toho indexování. Takže toto je příklad třeba sociálního rozhodnutí, které naprosto ovlivní fungování technické infrastruktury. A například tady v této oblasti si myslím, že knihovníci mají obrovský prostor ovlivňovat budoucnost jak celé té infrastruktury, tak i digitální vědy, protože existují dneska studie, které ukazují na to, jak velký dopad a vliv má
klasifikace na používání služeb. Odkazuji třeba na velmi známou knihu dneska minimálně v zahraničí od Bokera a Star o klasifikaci a jejím dopadu na fungování institucí. Na nejvyšší úrovni je potom vrstva přístupová, kde je nejen zajištěný přístup pokud možno ke všem informačním objektům a metadatům, ale jsou tam i nejrůznější služby. Služby, které umožňují vědcům provádět specifické výzkumy. Například historici mohou zkoumat palimpsesty pomocí rentgenových paprsků. Tady tyto výzkumy jsou potom sdíleny v digitálním prostředí celé vědecké komunitě, takže v podstatě ty výsledky nejsou omezeny jenom na pár vědců, kteří mají danou technologii k dispozici, které mají k dispozici velmi vzácný daný zdroj, ale v podstatě všechny výsledky jsou otevřené a přístupné dalším zájemcům o zkoumání. Tak, tady je příklad databází, které připojí do Dariach.cz Masarykova univerzita, pokud ten grant vyjde, chtěli bychom poskytnout přístup k digitální knihovně Arna Nováka, vůbec k celé digitální knihovně Filozofické fakulty, kde jsou časopisy, sborníky, které fakulta vydává. Archeologové nabídli, že přidají interaktivní encyklopedii dějin Brna, historické využívání krajiny, potom je tam databáze Gistrali, která je etnografů, která vlastně poskytuje informační systém s geografickými údaji nejrůznějších objektů i textů z lidové kultury. Potom celou řadu informačních infrastruktur nabízí Ústav hudebních věd, včetně například korespondence Leoše Janáčka a dalších. Tak tady jenom v krátkosti naznačeno, jak by celý projekt měl vypadat. Na začátku jsou právě nějaké repozitáře, digitální zdroje, nad nimi je budována služba poskytování metadat pomocí vlastně technologií, které sklízí tato data z repozitářů. My vlastně nemůžeme skopírovat a vytvořit jednu velkou databázi, protože všechny ústavy, které tvoří nějaké repozitáře, si je chcou držet. Chcou vědět, kolik jim tam chodí návštěvníků, tak aby mohli vykazovat třeba poskytovatelům financí z grantu. Takže v podstatě je potřeba velmi opatrně řešit to, jak data zhromažďovat, jak je neduplikovat a jak zajistit, že lidé z celého světa budou právě do těch primárních databází, přitom přes nějaké rozhraní, které bude poskytnuto jakoby pro všechny. Tak, protože je velmi málo času, tak já přeskočím k tomuto obrázku, kde vlastně se můžeme zabývat tím, co má dělat knihovník a mediátor. Zaprvé pomáhá na úrovni datových systémů s digitalizací, s vytvářením metadat, s popisem zdrojů a vlastně se semantickou strukturou. Nad tím je komunitní infrastruktura, tedy je potřeba budovat komunitu, pomáhat uživatelům umět pracovat s technologiemi, vědět, jak se používají metody digitálního výzkumu. To znamená, tady je oblast primárně pro informační vzdělávání. No a nakonec je tady nějaká globální síť, která používá gridové technologie, tedy umožňuje propojovat systémy a řeší se zde interoperabilita, standardizace a v podstatě se dělá celá řada sociálních rozhodnutí o konkrétních technologiích, které potom mají dlouhotrvající dopad. Ačkoliv technologie se bude vyvíjet, ačkoliv bude přibývat dat nových formátů, tak ta rozhodnutí, která uděláme teď, tady budou i do budoucna. Takže vlastně všechny tyto témata by knihovníci v akademických knihovnách měli být schopni otevírat, studovat, řešit a přispívat k novým poznatkům a budování infrastruktury. Tak, děkuji za pozornost. Ode mě vše.